Potvrďte své jméno. Jin Erso. Padělání imperiálních dokumentů, držení odcizeného majetku, napadení a neuposlechnutí výzev. Od 15 let jsi sama. Zbrklá, agresivní a neposlušná. Jsme vzbouřenci, ne? Tak se bouřím. Máme pro vás úkol. Chystá se důležitá zkouška zbraně. Zjistíte, co je to za zbraň a jak ji zničit. Je to jasné? Ano, pane. Letos v prosinci. Co uděláš, když tě dopadnu? Co uděláš, když tě zlomí? Když nepřestaneš bojovat?